Ahoj, děti! Nyní si otevřeme stránku, prázdný čtverec, a podíváme se na druhé cvičení. Víme, že abychom se dozvěděli, co s tím cvičením máme dělat, tak si musíme nejdříve přečíst zadání. Aha, a tady máme nový obrázek, nový piktogram. Je tu karta, která nám to vysvětluje. Na tom obrázku je knížka. Co se dělá s takovou knížkou? Jo, aha, Matýsek mi tady ukazuje, že budeme číst. Tak to znamená přečti, ale přečti šipku. Jo, takhle. To znamená, že já mám číst zleva doprava, čili tomu říkáme řádek. Přečti řádek a tohle da, znám. Počítej. Aha, tak, Matýsek si to tady něčím podkládá, ten řádek. No, vy máte určitě nějakou záložku, tak si to budete podkládat záložkou a já si na to vezmu tady takhle pravítko. Tak, podložím si řádek a jdu číst ten první řádek. To znamená zleva doprava. Tak čtu dvě židle, jeden stůl, tři květiny, jedno umyvadlo, jedna lavice. Zkusíte to taky? Tak já se tady změním pastelku a čtěte všichni. Ví. Výborně, jak vám to šlo? Spokojený? Bezva. Tak se podíváme na druhý řádek, záložku. Posuneme dolů, podložíme tím druhý řádek, já si to podložím tady tím pravítkem. No a teďka byste nejdříve mohli číst vy, ano? Tak já vám budu dělat takhle obloučky. Vy budete číst řádek, počítat, tak se do toho dáme, ano? Tak. Přečetli, tak teď ještě jednou já, takže si změním pastelku. Jedna aktovka, jestli někdo řekl jedna taška, taky nevadí. Tři penály. Dva sešity, dvě pravítka, tři tušky. Tak a máme cvičení za sebou a teď mě napadlo, co kdybyste namalovali takovýhle řádek s různými předměty a nebyl by tam jenom jeden, no a potom byste to někomu přečetli. Zkuste to, to by mohlo být zajímavé.